Audio Jungle. Novinková série pro rok 2021, série Porfido. Budu si o ní povídat se Zdenkou Kaslovou. Ahoj Zdeni. Ahoj. Pojďme se do toho pustit, prosím. Série Porfido vychází z aktuálně velmi oblíbeného designu Terraso. Ruku v ruce s daným designem je ale důležité promluvit i o technologii a použitých materiálech. Pojďme se podívat blíž. Pro přenos designu používáme technologii digitálního tisku. To je celkem známá věc. V případě série Porfido však využíváme i efektový ingoust, který nám umožňuje zvýraznit kontrast na jednotlivých zrnech tohoto designu, což je právě charakteristické pro tento typ designu. Souběžně nebo díky využívání efektového ingoustu a zároveň nové generace stříkaných posypů se dostáváme k povrchu, který je sice hladký, ale zároveň protiskluzný a splňuje protiskluzné parametry R10B. Závěrečná finální úprava po výpalu těchto dlaždic nám pak ještě více zpříjemní tento povrch i za podmínek protiskluzu R10B a velmi příjemné haptiky. Zmínila se teď celou řadu technických parametrů. Kdybychom si je shrnuli a vypíchla si je ještě v krátkosti. Ano, jedná se o velmi hladký, matný, protiskluzní povrch s parametry R10B, který nazýváme ABS. ABS mě zní trochu jako pojem z automobilového průmyslu. Teď nevím, jestli si se ze mě neděláš trochu legraci. Nedělám. My tuto zkratku využíváme proto, abychom popsali právě tento typ povrchu, který je pro nás bezpečný, tak jako v automotive průmyslu. Tyto dlaždice s povrchem ABS nebo systému ABS můžeme použít jak v rezidenčních, tak veřejných objektech. Kdybychom si popovídali o formátových řadách těchto dlaždic? Formátová škála se pohybuje ve třech velikostech 60x120, 60x60 a 20x20. Myslím si, že teď je prostor pro to zmínit ještě i barvy. Nabízíme šestici barev, bílá, šedá, černá, béžová, okrová, modrá, s tím, že doporučujeme v rámci těch velkých základních formátů kombinovat maximálně tři ploše, to znamená bílá, šedá, černá, béžová, okrová, modrá. Naopak, co se týče formátu 20x20, tady můžeme vytvářet záměrně dekorativní prvek kombinací čtyřech barev, ale samozřejmě nemusíme se bát použít všech šest, s tím, že můžeme vytvořit zajímavý dekorativní motiv jak na stěně, tak na podlaze. Kdybych se tě měla zeptat, jaké doplňky nabízí série Porfido? Nabízíme dekorativní mozaiky 5x5, podlepené na síti ve formátu 30x30, vždy dané barevnosti. A pak nabízíme samozřejmě technické doplňky, jako je sokl a schodovka ve formátech 60x9,5 a 30x60, s tím, že hrany jsou zase rektifikované, tak aby se daly vzájemně kombinovat s tím základním materiálem. Co je důležité zmínit, je barevnost střepu, která je velmi důležitá pro to, kde se objeví na těch zaoblených, zaleštěných hranách a je dalším benefitem keramického materiálu. Já bych se ti ještě zeptala, jak je to s čistitelností. Ty jsi zmínila, že to je velmi bezpečný povrch R10B.
ale zajímala by mě, jaká je čistitelnost u právě téhle série. Tento typ povrchu je velmi čistitelný a hlavně snadno udržovatelný. Právě proto, že používá tu technologii ABS. Jak by si doporučila prezentovat tuhle sérii u našich obchodních partnerů? V podstatě, jaký budeme prezentovat, nebo jaký by bylo vhodné ji prezentovat? My u této série deklarujeme kolísání designu V3, a tak doporučujeme, tak jako i v jiných případech, představit větší plochu. Protože jeden kus dlaždice 60x60 je poměrně málo na ukázku celé rozmanitosti, designu i barevnosti. S tím já souhlasím. Jak je to s cenovým segmentem? Ceny jsou nastaveny v podstatě ve stejné struktuře jako ostatní formáty 60x120, 60x60 a doplňky v rámci portfolia RAKO. Děkuju. Tak to byla série Porfido. Veškeré informace o téhle sérii najdete na našich webových stránkách rako.cz.